forehandový řezaný drop neboli slice je útočný klamný úder používaný ve dvou provedeních. Ze zadního forehandového rohu křížem a ze zadního backhandového rohu po čáře. Míč není udeřen přímo, ale zprava výpletem rakety říznut. Při křížovém slajzu z forehandového rohu používáme forehandové držení mírně pootočené ve směru hodin. Nula i nápřah jsou stejné jako při clearu či dropu. Ve fázi švihu jsou hlavními pohyby natažení lokte a vedení hrany malíčku ve směru pohybu rakety. Rám hlavy rakety se tak pohybuje směrem k míči s plochou výpletu téměř rovnoběžnou s postranní čarou. Zápěstí se zároveň ohýbá za malíčkem a dlaní. Těsně před zásahem míče dochází k vnější rotaci předloktí, která způsobuje obloukový pohyb rakety zprava kolem míče. Optimální bod zásahu míče je před tělem a mírně vpravo. Ve fázi dotažení vede hrana malíčku dále úder. Zápěstí je ohnuto za malíčkem a dlaní, přičemž hlava rakety se pohybuje pod zápěstím ve směru úderu. Slice po čáře z backhandového rohu je v technickém provedení shodný s křížovým slicem až na držení rakety, které je ještě výrazněji pootočeno ve směru hodin. Raketa se při švihu pohybuje v prostoru více nad hlavou na místo před tělem. Rovněž zásah míče je víc nad hlavou a vpravo. Pro maximální účinnost slajzu používáme pohyb s rotací těla, a to buď s odrazem oběma nohama proti míči, nebo odrazem zpravé v přeskoku. V situaci, kdy je hráčovo postavení těsně u postranní čáry, je výhodnější odraz oběma nohama s pohybem levé ke středu pro snadnější pokrytí šířky kurtu. Při nedostatku času lze hrát slice i v China jumpu. Co je důležité? Naučit se účinně využívat tři faktory slajzu důležité k oklamání soupeře. Správně technicky udeřit. Při slajzu nedochází k vnitřní rotaci předloktí. Rám rakety je veden zprava okolo míče. Poslouchejte svůj zásah. Čistě udeřený slice má charakteristický zvuk. Výrazným bočním postavením v zadním forehandovém rohu a následným zapojením rotace těla předstírat prudký úder po čáře. Zahrán je však křížový slice. Obdobně výrazným bočním postavením v zadním backhandovém rohu s následným zapojením rotace těla předstírat prudký úder křížem. Zahrán je však slice po čáře. Vyvinutím vysoké rychlosti pohybu rakety odpovídající smeči nebo klíru, předstírat prudký úder. Míč však letí díky říznutí výrazně pomaleji a směrem dolů. Nejčastějšími chybami jsou pevné nepohyblivé zápěstí, přičemž úder vede celá paže. Loket se pohybuje k tělu s hlavou rakety nad rukou. Míč je málo říznut, tedy udeřen příliš napřímo s výpletem jen mírně natočeným. Účinnost slajzu je snížena. Příčinou je chybné forehandové držení nebo chybná vnitřní rotace předloktí. Chybný bod zásahu míče buď příliš před tělem, nebo výrazně v ose těla, či dokonce vlevo od hlavy. Málo výrazné boční postavení. Důsledkem je nízká účinnost slajzu nebo let míče vedle postranní čáry.